Zdravím vás, moji milí, takže vás zdravím z ostrova a přeji vám, abyste tenhle vánoční čas trávili v klidu, aby vám bylo dobře a abyste cítili ten mír a harmonii. Já mám tady počasí, skoro jako bylo v září, určitě tady mám daleko teplejc než je v Evropě, je tady 12 stupňů, je to zvláštní, ale je to tak. Takže chodím na procházky a vidím ty stromečky, který tady někdo má, na kterých jsou pověšený různý kamínky z jmény drahých lidí. Mají pravý stromečky, maličký, na kterých jsou prostě v obýváku, na kterých jsou kamínky, mašličky a hlavně tam jsou svíčky z vosku, který svítějí ty světla. Oni takový ty elektrické žárovičky nedávají. Jo. Jedině kde je dávají, tak to vysloveně, to jsou ty domečky, který pronajímají turistům, který tady pořád jsou. Jo. Tam jsou ty blikající žárovky, ale jinak tady jsou opravdu svíčky. Mají hvězdu dřevěnou, v tom mají svíčku, nebo venku mají lucernu a v tom mají svíčku. Já jsem se na to dívala, jako proč, prostě co je tady ta lucerna. Takže tady je ten přelom roku, takže do toho prvního úplňku, který je letos 3. je tady několik nocí, kdy se dávají světla ven, aby se ukázalo těm silám, té přírodě, že oni si přejí a modlí se k tomu, aby to slunce zase prostě vyšlo, aby to období toho znovu narození toho slunce, aby bylo prostě co nejjednodušší, jo. Ukazují prostě tu svou pokoru a to je zvyk před katolickým náboženstvím. Jo. To jsou ty keltský jejich obyčeje, uctívání toho slunce, kde si myslím, že ty lidi prostě byli daleko víc spojení s tou přírodou a nebyli si jistí, jestli to slunce prostě vyjde nebo ne. Tak se k tomu opravdu dělali všechno možné, aby to slunce zase přišlo, bylo. Že jo, tady je i svátek světla 1. února. To teprve později v těch náboženstvích začal prostě ten rozum, tady jo, to pochybování toho Josefa, jo, ta logická, racionální úvaha, jo, jak je to možný, že Marie je panou a má to dítě. Tady dřív prostě v těchto keltských náboženstvích to bylo přímo napojené na ten vesmír, jo, takže to světlo prostě si přáli, Bůh to tam viděli na tom nebi, že jo. Co my teďka nevidíme. Jo, oni jsou takový, jo, že oni tak jako opravdu tady jsou rybáři, jo, takže jako to spojení s tím mořem, oni nevědí, co je očekává, co na ně čeká, nebo co mohou očekávat, jo, ale žiju podle toho, udělám, co nejlíp můžu udělat, a budu mít čistý svědomí, jo. Mně to tak, jako takhle mi to přijde. A jinak v těch výkladech, já mám hodně ročních výkladů, a tam je, že takový to ukončování a takový ty změny probíhají v podstatě únor, duben velký. Protože třeba v únoru, 17. února, podle čínského horoskopu teprve končí rok hada, takže my máme ještě pořád 6 nebo 7 týdnů na to svlét tu starou kůži a ten začátek nového roku je ohnivý kůň.
Jo? Takže pro mý ročníky 66 je to velký začátek. A pak se to čínský znamení mění každý 12 let, takže ten, kdo byl narozený v roce 1966, 78, 90 a tak dále, pro něj ten rok 2026 bude velmi významný, tam bude nějaký přelom, předěl, hlavně pro ty ročníky 1966. A to je pro jakýkoliv znamení, ale pro kdo byl narozen v roce 66. Ale pro takový ryby ten příští rok bude velmi významný. Tam bude velký uvolnění, protože nejdřív planeta Saturn 26. nebo 27. ledna se přesune ze znamení ryb a 13. února planeta Neptun. Ta se posunuje z ryb do znamení Berana. Takže ryby si budou moci prostě oddechnout a pro takový fixní znamení, jako je Býk, bude významný duben, protože planeta Uranus opouští znamení Býka. Takže se uvolní ten Býk. Jo? A změní se prostě tam způsob jeho, řekněme, sebevědomí, tím pádem způsobu komunikace. No. On ten Uranus jde do blíženců a tam si myslím, že jim udělá velmi dobře. Jo? Tam těm blížencům dá tu revolučnost a tomu bude dobře v tom znamení blíženců. Tak jo, moji milí. Takže my se podíváme, tohle je druhé video, které natáčím pro příští týden a tyhle výklady jsou pro znamení od vah po ryby. Zase se zeptám, jak vám bude, co čeká na vás, jaká energie je na vás napojená, což může být kdokoliv a jaká energie je ve vašich vztazích. Takže váhy. Takže váhy, co čeká na vás? No, a to může být váhy ascendent, nebo pro ty, kdo mají ve vahách lunu, nebo pro ty, kdo tam mají slunce, takže kdo jsou narození ve znamení vah. Co čeká na vás v týdnu od 29. do 4. ledna? Král hůle, královna hůlek, 7 pohárů. Co tady budete, na čem tady budete pracovat? Energie napojená na vás. Tady je něco, co se týká se zaměřeným, jo, král hůlek, královna hůlek. To je docela silný pár, ohnivá energie, chcete něco udělat, měli byste se hodně zaměřit na vaši realitu. Vy byste měli upozornit v práci, nebo v tom, co děláte, v nějakým vašem projektu na sebe. Jo? Na sebe. Ono toho krále hůlek, on je velmi inspirativní, jo? On je velmi vynalézavý. On má tam toho salamandra, to znamená, že ho nic nespálí. Jo? Ta královna hůlek, ta chce růst, ta chce vitalitu, ta prostě to má nějaký pocit, že chce, aby něco nového vzniklo. Aby vám to šlo, protože tady máte možnosti. Jo? Vy tady máte nějaký potenciál, vám se tady něco nabízí. Vy byste potřebovali být charismatický. Velmi charismatický. Jo? Vy samozřejmě chápete, to je karta spravedlivosti, že každá akce má nějaký následek. Jo? Vy se tady budete
pokoušet udržet něco tady vybalancovat ve vašem životě. Ale na to potřebujete sebevědomí. Jo? Na to potřebujete hodně sebevědomí. A když něco chcete udělat, tak proto potřebujete mít jako dobrý důvod. Jo? Vy pro sebe něco udělat. Vy proto potřebujete dobrý důvod. A ten důvod by mělo být, že tam je něco něco vyššího. Jo? Dojít prostě na ten vrchol. Jo? Tady je něco prostě božského. Jako snažím se tady vyjádřit, že byste potřebovali následovat nějaký vyšší cíl, nějakou vyšší hodnotu. Jako podívat se na to vaše rozhodování a vidět do dálky, jo? Vidět objektivně. A jestli se s někým chcete domluvit, jestli chcete udělat nějakou dohodu, potřebujete být charismatický. Jo? Pak si můžete pro sebe prostě vytvořit něco, nějaký svý pravidlo. Jo? Jestli budete jenom trochu tak jako říkat, hele, tohle je můj návrat, dejme tomu návrat, tohle je můj návrh, tohle je můj názor, za tímhle si stojím, protože tady jsou nějaké jednání, jo? Tady je prostě nějaké rozhodování. Tady je nasměrování nějakých energií a vy byste měli svým diplomatickým způsobem si stát za sebou. Za tím, co vy potřebujete, chcete, nebo si myslíte, že by bylo dobrý udělat. Víc vám to půjde, víc ty lidi budou s vámi spolupracovat, nebo za vámi půjdou, nebo budou podporovat vaše rozhodnutí, nebo vám vyjdou vstříc. Když uvidí, že něco jako vůdcovstvího, speciálního, charismatického, nějaký prostě osobnost. To mi sem jde hodně. Potřebujete, tady máte nějaký závazek. Ale ten závazek může být buď, že se o něco staráte, a nebo že si potřebujete začít starat o sebe. Ale ať je to jakkoliv, jo, ta péče, tak si říknete, jako tohle je ten velký můj cíl, jo, tam jdu, prostě tam směřuju. Tohle můžu, tam se můžu dostat, tohle můžu docílit. Jako vidět ten nadhled, to je docela důležitý, jo. Jako byste potřebovali se rozhodovat. On ten král pentaklu obyčejně něco vlastní, jo. Rozhoduju se, protože něco vlastním. A na základě toho se rozhoduju, abych se posunula na další stupeň. Tady vás drží minulost. Jo, to je ten severní uzel. Ten by vás neměl držet. Jo. On se bude brzy posouvat. On se brzy bude měnit. Ale opravdu, jo, proto říkám, že se potřebujete podívat na tu realitu a říct si, ta minulost je pryč, jo, už jsem někdo jiný, mám nějaké své zkušenosti
A ty zkušenosti mi daly něco prostě, co ukážu tomu světu. Tady máte energii, tady někdo 5 pohárů, páže pohárů, král mečů. Tohle je někdo zklamaný, bojící se dalšího zklamání, nejistý o svých emocích, nebo ze svých emocí. Pážata to můžou být jako někdo mladší. A tak se rozhodne, že bude se snažit jakoby stáhnout a chovat se prakticky, pragmaticky bych až řekla, jo, logicky uzavřeně, aby nebylo vidět to zklamání, jo. A nebo takový jako emocionálně, ten člověk chce někam patřit, nejde mu to tam, tak to prostě, tak se uzavírá, jo. 2 meče. Tady někdo by mohl lehce něco udělat. A on to rozhodnutí, který dělá, že čeká. Co přijde, co se stane, jak dál prostě, co mu přijde do života vlastně, čeká. Jo? Až něco přijde, tak potom začnu něco dělat. A drží se toho, jo? On se drží toho názoru, že prostě něco ho čeká, že něco musí přijít. A pak se uvidí, jo? Zase na ten váš vztah, tady je hodně pážat, jo? Ty pážata jsou takový... nepatří někam, jo? V tom vztahu potřebujete udělat něco riskantního, jo? Aby mohlo začít něco nového ve vašem životě. Tady je ta realita. Tady byste měli se chovat realističtěji, než dřív. Jako byste potřebovali být upozornit na sebe, ale potřebujete, jo? Ale ne na základě nějaké citlivosti nebo přecitlivělosti. Tady by to chtělo na základě takových, abyste byli jiný, abyste se odlišili, abyste se hlavně chovali jinak než v té minulosti. Co byste měli dělat? Země. Potřebujete víc stability a zjednodušení v tom životě. Jo? A to je ono, jo. To je jako, aby vyrostlo něco novýho. Potřebujete něco zasadit, něco dát, aby začalo růst v tom vašem životě něco novýho. V tom těchto vztazích, jo. I vy prostě potřebujete růst. Něco zasaďte, něco chtějte, stůjte si za tím. Ať si toho někdo všimne. Ať na sebe upozorníte. Ale musí to být takový jako upozornění. Tady jsem, tohle jsem já. A to stačí, jo? Nic nepotřebuju, jenom se tady vyjadřuju k něčemu, nebo prostě jsem. A říkám, že takhle bych to udělala, nebo takhle bych to udělal. Jo? Si takhle.
Já si myslím, že vy nějak jako ladíte. Ta vaše energie, no, když se nebudete snažit prostě vybalancovat někoho jiného, tak bude ladit. Tak jo. Štíři. Jak vám bude příští týden, štíři? O čem to bude pro vás ten příští týden? Tady je něco zvláštního. Tady tak mi říkáte, jako byste viděli ty možnosti a někde v hloubi mi říkáte, že potřebujete klid, hodně klidu. Energie napojená na vás. Ta je jiná teda. To je naopak, ta prostě je měnící se, nebo emocionálně nevyrovnaná. Vy tady vidíte 7 pohárů, vy tady vidíte ty možnosti před sebou. Jo? Něco hluboce vám říká ve vás, že máte problém se rozhodnout. Máte problém něco rozhodnout. Tady něco vám přijde třeba, že jako to nějak nemá řešení, jo? Že není doba, že prostě to tak je, že s tím nic nemůžete dělat. A tady je chránit, tady je určitá ochrana někoho nebo něčeho. Možná proto se nerozhodujete. Tady je takový, jako on je v klidu před něčím. On ten klid potřebuje, on se tady něco si přeje, za něco prostě se modlí. Takže vy se tady tím chráníte ještě. Vy potřebujete pauzu. No, vy potřebujete prostě pauzu. Vy mi tady říkáte, já chci najít něco novýho. Ty karty říkají, ano, potřebujete na tu pauzu, ale nezapomeňte se taky starat o to, co máte, co funguje. Tady něco je, ten rytíř pentaklu, jo, ten má něco, ten má ten pentakl v ruce, tadyhle něco dokončil, je připravený na něco jako dalšího, ale je tady určitá nějaká stabilita, něco opakující se. Vy říkáte jo, ale chci dál. A to je přesně to, co byste měli dělat. Jo? Rozdělit si to. Říct si, dobře, tady něco je, tady je nějaká práce, tady mám nějakou stabilitu, tady mám někoho, nějaké napojení na někoho. A to, co potřebuju dělat, se starat o sebe, ale připravovat se poháru, že se otevřete, jo, něčemu novému. Je tady hodně jako ochránění se, ochránění svý energií. Ten příští týden. Tady máte naopak napojený nějakou energii, ta strašně nestabilní, jo.
tak chce změnu. Chce odejít. Má to někam namířeno. Může něco přehlížet, je to nervózní. Takže je to nestabilní. Chci odejít, jo? Chci něco. A pak se zastaví, protože se uvědomí, že něco musí přijít, aby mohlo něco začít. Jo? Možná jako tady někdo něco chce udělat rychle, ale nemůže, protože ještě potřebuje nějakou maličkost, nějakou energii, aby mohl ten člověk něco uzavřít a začít něco nového. Tak na to čeká. Jo? To je nervózní. Chci tohle, ale nemůžu, protože tohle potřebuju dodělat, doplatit, dovyřešit. Pak to zavřu a začne něco nového. Jo? Takže vy máte v sobě, co se týká tohohle vztahu, jako zmatenost, jak se naladit, jo? Na tenhle vztah, na tuhle energii, jaký to bude v budoucnu. Protože cítíte, že to nehraje, že to prostě je jiný, že se to mění. Jo? Tady vás někdo mate, protože je a není. A nevíte, jestli vám něco, jako tady můžou být nějaké vzpomínky, tady může být na minulost, tady může být nějaká melancholie, tady můžete mít i vzpomínky na svý vlastní jako pozitivní emoce, nadšení, touhy. Jo? To jsou takové obavy, oni jsou v uzavřeném prostoru, něco si předávají, a tady ale někdo odchází. Jo. To někdo nemusí být někdo jako část vaše může prostě jako říkat, hele, tohle fakt nefunguje, potřebuju něco nového vymyslet, ale ty karty říkají, nekončete, jo, to není konec, to nedělejte. Pokračujte v tom, co děláte a připravujte se souběžně na to nový, na to jiný, jo. Jo, tady někdo to předpokládá, že něco takového prostě začnete dělat, jo. Potřebujete jasnost větší. Tady je ten krystal, který ten červ prostě přináší. Jo? Ten krystal je vždycky nějaká jasnost. Co se nemůže opakovat, nebo co by se nemělo opakovat. Oni ty červy jsou strašně důležitý, protože oni jako přinášejí ten vzduch do té hlíny. Jo? Oni přinášejí tu obnovu. Taky něco může se vynořit z té země prostě. A ta země může být taky vaše hloubka z toho vašeho prostě nevědomí. Jo? To nevědomí, tam jste něco mohli uložit. Nějaký nedokončený projekt, jo? Nějakou touhu, nějakou představu, nějakou vzpomínku. Jo? A když jste ve svým nevědomí, tak se potom může přijít i něco z toho kolektivního nevědomí. Kde máme všechny prostě ty mystický zprávy uložený. Střelci. Takže jak vám bude příští týden od 29. O čem to bude pro vás? Střelci. Co pak vy budete dělat? 9 pohárů.
král hůlek, královna hůlek, ale to je hezký, vy jste tady prostě spokojený. Něco je tady pro vás určitě hezkýho. Máte tady hodně velký napojení na lidi. Je tady něco, chcete tady něco udělat, vytvořit. Energie napojená na vás. Super. Něco tady opravdu říkáte, podívejte se, tohle mi ladí, jo. Tohle ladí, tohle mám ráda, tohle jsem dobře udělala, dobře udělal, jo. Vy tady budete mít takový pocit, možná bych měla něco začít novýho. A ty karty říkají samozřejmě, že můžete něco začít novýho. Jo, tady je nějaký prostě uspokojení. Ale když chcete něco začít novýho, tak jste první vy, kdo tomu potřebujete věřit, vy, jo, že to jde. Tady z vás jde taková energie, musím jako být opatrná, co vzniká okolo mě, co mi jde do života, kdo mi jde do života, musím být hodně opatrná. Co se týká emocionálních svazků. Jo, tady byste chtěli, ale nemůžete něčemu věřit. Jestli chcete začít něco nového, co se týká vás, jo? Ne ty druhé osoby, ale vás, tak to nejde jinak, než že vy tomu musíte věřit, že vy to uděláte, vy to zařídíte, vy to zvládnete. Jestli něco chci, novou práci, nebo si koupit, já nevím, nový rádio, a nebudu tomu věřit, že si vyberu správně, no tak nikdo jako vám nebude potom věřit, jo. Tady je něco s energií přežití. Jo? Ta vrána kouká na tu lišku. Jo. A já to tady z vás cítím, i když znovu říkám, jo, tady je něco opravdu dobrýho. Tady se vám opravdu něco daří. Nový start. Možná to přežití je, že jste si něčím prošli. Jo? A to něčím, čím jste si prošli, vám blokuje ten pocit takového víry. V ty nový starty. To nemusíte si to uvědomovat, že tuhle energii máte. No, to můžete to vyzařovat, můžete působit tak na někoho nechtěně, jo? Vy máte takovou energii jako, hele, tady jsem, teď mi je tady dobře a teď si tady tak jako budu zůstávat, jo? Protože tohle se mi stalo, tamhle se mi to stalo. Měli byste si říct, dobře, no tak jako co mě vlastně zajímá? Co by mě nadchlo? Co bych mohla udělat, abych se takhle, jak se cítím dobře, cítila jako pořád? No, co by to bylo, střelci?
Jo, není to možný, jo, protože prostě máte tady nějaký závazky, jo, ale stejně byste se tím měli zaobírat, stejně byste na to měli prostě upnout svou energii, stejně byste měli jít s tímhle, jo, touhle cestou a věřit tomu, že by to šlo. Tady je na vás napojený někdo, kdo eliminuje špatné zprávy, jo? Kdo říká, hele, já nebudu, tady někdo se rozhodne, že nebude jednat zbrkle. Jo? Už jednou spadnul z koně pomyslně, tak teďka bude manifestovat něco jiného, jo? V tom svém životě. Teďka říká, už vím, kde jako jsem udělal tu chybu, nemíním to opakovat. Jo? Tady jsou pážata. Tady je někdo, kdo dává si novou šanci, druhou šanci. Říká, hele, páže, jo? Mohl bych něco udělat, něco by mohlo vyrůst, můžu si něco naučit, začnu něco prostě hledat. Můžu udělat něco riskantního. No. Ono těch 7 mečů, ona to je taková ta karta, pokusím se o něco novýho, pokusím se to dělat jinak, než se to dělá, než to dělají ostatní. Jo? Tady někdo musí mít kuráž. Jo? Tady někdo prostě si bere něco od někoho, tak musí mít odvahu tohle udělat. Jo? Tady se někdo o to pokouší. Mezi vámi dvouma v tomhle vztahu něco končí a je to požehnání, že něco mezi vámi končí. 10 mečů, no, ale on tady má prostě ty ruce v tom gestu jako ten velekněz. Takže tady je to požehnání, že něco končí a pak něco prostě novýho může začít. Jo, to je nový začátek, to je nová dohoda, to je nový pohled. Tady ta energie se chce probudit. Jo. Vy se snažíte, aby začalo něco nového ve vašem životě. No. Já si myslím, jako jestli chcete opravdu lásku, Rytíř poháru, 9 pohárů, 2 poháry, jo. Tady jsou k tomu možnosti. Co vám ty karty doporučují? Máte si uvařit čajček. A ona má tady borovici. Já nevím, tohle je... Potřebujete opravdu domov s tím krbem. Jo, oni ty kamna, tady ten oheň je jako srdce toho domova. U toho si dá ten čaj, aby trpělivý, cítit prostě se dobře, mít ten komfort. Rozmarín. Uctívat ty svý hodnoty. Být loajální. Hlavně loajální k těm lidem, který vám vytvořili něco hezkého v tom životě. A mít víru, nestrácet tu víru, jo, to je hlavně důležitý, abyste tomu, co chcete, abyste tomu věřili. Musíte tomu věřit vy. Tady jsou klíče. Jako přemýšlejte, když si dáte ten čaj,
Jo, měl by to být nějaký sypaný čaj z bylinek. Opravdu o tom, co by vám otevřelo srdce, jo, co by vás zaujalo v tom životě. Co by vás bavilo, co by vás nadchlo. Asi takhle. Takže, kozorozy, jak vám bude příští týden od toho 29. do 4. ledna? O čem to bude pro vás? Jak vám se bude dařit? Kozorozy. To jsou krásné karty. Tady umírněnost, královna poháru a karta soudu. Vy si uvědomujete, že tady pro vás bude nejlepší jít nějakou střední cestou. Že budete muset najít v sobě hodně síly na sebeovládání svých emocí, aby mohlo vzniknout něco nového. Vy si musíte uvědomit, že ten váš cíl je tady to slunce s tou korunou a že musíte uzavřít do toho poháru, ta královna poháru musí uzavřít svoje emoce. A musí si uvědomit, že musí vytvořit něco nového pro sebe. Aby se mohla vydat na nějakou k něčemu. Ale je to hezký, jo. Tady je slunce, král poháru a 3 poháry. Já tady mám pár královna poháru, král poháru u vás, jo. A nějaké napojení, nějaké spojení. Může se to týkat i nějaké minulosti. A může se to týkat vyřešení nějakého dlouhodobého problému, co se týká vašeho pocitu svobody. Tahle karta soudu vám říká, že byste to měli být vy, kdo si řekne, že něco cítí a že s tím musí něco dělat. Já nevím o čem. To jako k čemu? Jestli je to k sobě, jestli je to k vztahu, jestli je to napojený slunce je tam na dítě, jestli je to napojený na dítě jako na váš projekt, jestli je to 3 poháry napojený na nějakou minulost, kde je něco nevyřešeného. Vy tom potřebujete si říct dobře, jako uzavřu svý emoce a půjdu to řešit. Začnu tohle řešit. Jak to potřebujete řešit je... Vidíte? Vy tady něco potřebujete vyřešit. Ale vy byste si měli dát na čas a dívat se na toho druhýho, co dělá. Nebo na ty druhý, co dělají. Protože s nima to budete řešit. S nima nemáte něco dořešeného. A je v tom hodně emocí.
A ty karty říkají, posuňte ty emoce, uzavřete ty emoce do poháru, buďte víc kreativní, jo, ale pozorujte, jak ty druhý žijou, co dělají, jo. Ta vrána pozoruje toho pavouka, jak splétá ty sítě. Ta vrána neví, jako proč ho pozoruje. Kdy ta vrána bude potřebovat vědět, jak ten pavouk uplítá svý sítě. Ale je opatrná, je chytrá. Jo, než se k němu přiblíží, tak ho pozoruje. Jo, protože vy tady máte severní uzel. Ten severní uzel se mění. Jo. Ví, to je vaše budoucnost. No, ten severní hvězda, severní uzel, to je prostě proč tady jste, co je váš osud. A vy byste měli vystoupit ze své komfortní zóny. Vyřešit s někým něco, co se týká vaší minulosti. Může to být něco velkého, ale může to být naprostá drobnost. Ale je to tady, máte to v sobě, jo? Nosíte to v sobě. Dlouho. Já bych řekla dlouho. Tady je ta umírněnost. Energie je napojená na vás. 8 pentaklů, vůz, poustevník. Ale tady někdo pracuje na své budoucnosti, sám, zdokonaluje se, aby se někam posunul v tom životě vůz. Jo? On to má někam namířeno. Ale to je někdo, kdo jako musí mít něco. Jo? Ten poustevník je sám ten vozník v tom vozu, je taky sám, jo? Takže jako tady je někdo, pracuju na sobě, pracuju na svým projektu, něco prostě dělám, mám to někam namířeno. To je taková energie 6 pohárů, rytíř pentaklů, ESO poháru. Ale tady je nějaké napojení na vás. Ale tady někdo jako říká, já s tímhle napojením, anebo s tím napojením na lidi, napojením na emoce, já s tím nic dělat nebudu. Tady se nic neděje, jo. Tady je rytíř pentaklu. Jo. Tady ten člověk se nehejbe emocionálně. Proto na ten vztah byste si měli, tady jsou 2 poustevníci, jo. Tady jste někde vedle někoho, ne s někým. No, 2 silní jedinci, nějakým způsobem odloučený něčím. Potřebujete udělat, ale hnedka. Jako vy nemůžete čekat, já bych nečekala. Jo. S tím pozorováním. Vy se tam potřebujete dostat k tomu pozorování. Jak mezi vámi změnit prostě nějakou energii bolavou? O tom to je ten vztah totiž, jo. Tam je něco prostě, co se vrací bolavýho. Pořád. No, něco. Co byste měli dělat? No, borovice, ty mi tu chybějí. Být vitální, plánovat si tu budoucnost a výdrž, mít výdrž. Oni tady rostou z toho semínka šiškovýho. Tak asi to má napojení na tu výdrž.
Vodnáři. Takže vodnáři, o čem to bude pro vás? Vodnáři. Praktické ukončení, za čím jste si stáli. A teď tam musíte být opatrný, protože tady je nějaká nabídka. Jaká nabídka tady je? Vy jste nějaký takový opatrný, co se týká nějaký nabídky. A tahle energie mi říká, že jste se začali starat o sebe. A tím pádem, jo, jako byste se probudili, začali si víc uvědomovat, že jste to vy a že něco tím pádem se musí ve vašem životě změnit. To vedlo k tomu, že jste si říkali, já chci, aby ten život pro mě prostě byl jiný. Jo. Já se chci cítit volněc. Jo. Někam se posunout. V tom životě, v tom slova smyslu, jako žít v té realitě, žít v té přítomnosti. A když v té přítomnosti prostě něco bylo, co vás nenaplňovalo, tak jste se postavili za sebe. Jo? Říkali jste si, hele, já chci cítit respekt, možná jiný druh respektu. No, mohli jste něco zkoušet v té minulosti. Ale všechno to vedlo k tomu, že jste chtěli být víc ne soběstačný. Uvědomovali jste si, co vy víc potřebujete a na základě toho jste jednali. Mohli jste i něco prostě, nějaký posun tady v životě vytvořit. A teďka tu páže, ono je takový jako vyděšený, ono si říká, Hargo, co se to děje emocionálně, co mi sem přichází od někoho, jo? Tady někdo jako by vás chtěl usměrňovat. Nějakou nabídkou, nějakýma úředníma restrikcema. To taky můžou být nějaký lidi, kterým se to nelíbí. Ta vaše změna, to vaše, jako, že se začínáte starat víc o sebe. V tom dobrým slova smyslu to myslím, jo. To byste měli se starat o sebe, ale tady vždycky je někdo, kdo říká, já chci něco jiného, jo. Já to takhle nevidím, takhle by si neměl vodnáři žít, jo. Takže vy si tady tady vám někdo říká, že jste sobecký třeba, jo. Tady vám někdo, jo, já to nechci ukazovat, protože tam je ta vrána, ona drží tu myšku a třeba nechcete být tou myškou, jo. Tady jako vás někdo chce chytit a přitom vám říká, že jste sobecký, jo. To třeba takhle, jo. Vy byste si to měli uvědomit. To stačí, jo. Že jsou prostě tady lidi, který vám
jako blokují nějaké možnosti vaší volnosti, který prostě chcete mít, jo. A tady vám říká, jo, ten beránek, jo, je taková ta energie, která praští do stolu bez jakýchkoliv následků. Oni ty berani o tom neuvažujou. Jo, oni říkají, tohle chci, takhle to bude a bude to hnedka. Jo. A trochu téhle energie byste potřebovali, aby vás tady někdo jako se nesnažil nějakým způsobem vám vzít něco, co jste si vybudovali, nebo co si budujete. Protože oni jsou v pohodě, jo. Oni jako si lehce tato energie, co je napojená na vás, tak si lehce může něco vybudovat samotného. Oni to nějak nepochopili, jak to myslíte. O co se snažíte. Já myslím, že ne, že to nevidí, že to nechápou, jo. No těch 5 mečů taky může být, jako buď to bude takhle, nebo to nebude vůbec, jo. Možná někdo takový i může být prostě napojený na vás. Protože na ten vztah vy ale někam jdete. Jo, vy se v tom vztahu přesto posouváte. Abych řekla, že oba dva nějakým způsobem rostete. Protože oba dva páže hledáte něco nového tím pádem, jo. Ono vás to k tomu nutí totiž, jo. Ona ta jiná cesta nevede. Vy se posouváte k něčemu jinému a tahle energie napojená na vás taky, jo. Já bych neřekla, že tahle energie v tomhle vztahu jako drží tu stabilitu. Ale tu vaši stabilitu. Ale může si to myslet, že tu vaši stabilitu ovládá. Levandule. Pečujte furt o sebe. Jo, ta levandule, to je do těch koupelů, to je prostě na to uvolnění, tam jsou ty krystaly, to je jako to smívání z té kůže prostě starého stresu. No. To je to vytváření opravdu klidu, ticha, míru. No, ona má tady taky tu mašličku. Oni ty mašličky mají všude. Zkrásnění. Tak jo, rybičky. Jak vám bude, rybičky? Příští týden od 29. do 4. ledna. Tak jak vám bude od 29. prosince do 4. ledna? Vám se uleví, jo, vám tam ten Saturn se posune v lednu, koncem ledna, 26. ledna, myslím, z vašeho znamení a 13. února se posune Neptun. Pak si vydechnete, jo, pak ten Neptun tam byl přes 100 let, myslím.
takový ten závoj, ta mlha se rozplyne v tom únoru. Rozhodnutí. A vy chcete něco novýho? Co mi to říkáte? Jako vy se obáváte nějakým úspěch. Proč se obáváte vlastního úspěchu? Já si myslím, že jste se něco v životě naučili. Jo. Vy mi říkáte, že to cítíte, jo, že nastal ten okamžik, že vám to jde tak nějak jako do toho života. Možná vám to přináší ten archanděl Rafael a říká, jako jsou jiné možnosti, než níst prostě to závaží k tomu cíli. A vy říkáte, no já vím, jo. Já si nejsem jistá, jestli nenesete něčí jiný závaží, jo. Jestli netáhnete i nějaký jako dělání něco za někoho jiného. Jo. A říkáte, až tam dojdu, tak prostě se otevřu něčemu novému. Pro vás to může být ty pyramidy, pro vás to může být ještě nějaký prostě teďka nějaký tajemství, jako nedovedete si přesně představit, co byste mohli, no, nebo jaký máte možnosti, ale rozhodně byste něco chtěli. A říkáte, ať jako něco přijde, jo? Že celkem jako, ať to je něco novýho. Ale na druhou stranu je tady taková obava, co bude, jak to bude, co ty ostatní, jak by to ostatní jako viděli, kdyby se mi to přání naplnilo. To nebude fungovat. Já. Proč ty ostatní? Jo? Vy jste si prošli něčím, je to tady docela těžký, tady je hodně práce. Mohlo tady být i hodně prostě nějakýho jako učení se a teďka byste si zasloužili opravdu jít dál, jo? Zkusit nějaké jiné možnosti. Tohle je nějaký blok, na kterým byste měli pracovat, jo? Protože tady vás jako můžete, máte obavu, doslova je to takhle mi to vyšlo, jo? Máte obavu prostě z toho úspěchu, z toho vítězství, jo? Abyste byli vidět. Co kdyby vás ostatní následovali, jo? Jako, co tohle znamená? Jako máte obavu, že by se něco rozpadlo, kdyby vy jste se posunuli. I takhle to je možný, jo? Ale tenhle úspěch je zasloužený, jo? Nikdo nevidí, co je pod tím, co ten kůň jako skovává pod tou zelenou látkou, jo? Bůh ví, co jste si jako sami museli i jako zodpovědět, jo? Pochopit, naučit se. Takže vy si to vítězství rozhodně zasloužíte. A rozhodně, kdybyste ztratili ty obavy, tady je nějaká stabilita. Jo? Vy něco máte. Vy byste neměli se obávat dosáhnout toho, čeho si přejete. Jinak vysíláte tomu vesmíru jako zmatený zprávy. Toužím po změně, ale bojím se jí. Jo? To nejde. Toho nechte. Přejte si tu změnu, ale jako řekněte si, čeho se bojím. Jo? Rozeberte si ten blok. Dominance. Tady je někdo dominantní. Co to je? Kdo to je? Jo. Ta jedna vrána prostě klove do té druhé. Ale oni jsou takový, jo. A tady jsou havrani, spíš bych řekla, že tady jsou havrani. A ty se dovedou teda jako, jo.
A tohle je jako dominance nějaký osoby tady. Komunikace je klíč, měli byste to komunikovat, ale komunikujte to se sebou, nebo to komunikujte prostě se svou vyšší sílou. Co je ta dominance tady? Co je, z té dominance je obava z toho vlastního zviditelnění, řekněme. Jo? Když se zviditelním, tak asi byste měli byste to ale udělat. Máte to tady, měli byste ten příští týden si říct, že se toho nebojíte, že se toho neobáváte, že to je prostě další krok na vaší cestě životem. Takhle byste sami si sebou měli komunikovat. Pak byste měli komunikovat s někým, komu věříte. A rozebrat to. No. Pak byste si měli uvědomit, že by to byla škoda, kdybyste tohle prostě, tohle okno, to se tady během těch 2 měsíců, to ode mě asi uslyšíte hodněkrát ještě. Jo, prostě se to pro vás otevírá, to tady budu mít prostě, já to budu mít v těch výkladech. Tady je někdo netrpělivý. Ale k vám je někdo netrpělivý. Jo? Královna pohárů jste vy. To taky může být nakonec nějaký vodní znamení, kdo je na vás napojený. Jo. Král poháru, jo. Královna poháru. Tady se doplňujete. Král poháru, který čeká, tady se někdo má hodně emocí, má ty emoce. No, ale zajímavé je, že ventiluje směrem k vám. Co se týká ostatních, tak vypadá, že je v pohodě, jo? Že mu je dobře. Že si tak jako něco dělá někde a čeká si, co přijde, jo? Dělám si něco někde sám v garáži, nechte mě být, ale směrem ke svý rybičce prostě je tady nějaká jakoby netrpělivost. Ale je tady mezi vámi je 10 pentaklů, jo. Tohle je prostě stabilita, snažíte se to královna hůlek, no. To jste vy, no. Vyrovnávat, dávat dohromady všechno to, co potřebujete v tom vztahu, aby to fungovalo, ale jako emocionálně jo, se ten vztah posouvá dál, měníte se, jdete za něčím jiným, za něčím novým. No. Chcete to udělat v klidu. Verušku tady má. Tady máte ptáčky. Je to síkorka. Jo, a to je ono. Ty vám říká jako svobodu příležitosti. Jo. Vy nemusíte na nic čekat, vy se nemusíte nic učit, jo. Vy se nemusíte v ničem zdokonalovat. Vy jste připravený na tu novou cestu. Jo. Tady jde o to, abyste vydrželi. Abyste se vydrželi cítit, jo, že můžete. Jo, tady máte se o co opřít. Beverušku tam máte. Tak jo, moji milí, to je to, co pro vás mám. Je to poslední výklad v tomhle roce. Takže vám všem děkuju, kdo jste se mnou na této cestě životem.
kdy nám tarotové karty pomáhají v té naší cestě a přinášejí nám, doufám, hodně radosti a štěstí, rozhodně pro mě. Takže já vám moc všem děkuju a ještě jednou vám přeju, aby ten nový rok pro vás byl jako to moře, plný magie a krásných překvapení a abyste v sobě našli světlo, abyste následovali tu svou hvězdu a aby vám přinesla harmonii a ať všechno můžete dělat s pocitem vnitřní radosti. To vám moc přeju. A ještě jednou děkuju za všechny vás, co se na mě díváte, za ty, co jste členy mého kanálu i mého klubu na Hero Hero. Moc se na vás těším příští týden. A samozřejmě pokračuju dál, dělám teďka hodně ručních výkladů, takže si můžete samozřejmě objednat jakýkoliv výklad, i výklad tváří tvář, konzultace. Ráda vás uvidím ve svém klubu. Všechno najdete na webu. Jsou tam i podrobnosti o výkladech, je tam i objednávka, anebo si vyberte výklad, jo, a pošlete mi e-mail. To spojení na mě, podrobnosti o mý práci, výkladech je dole i pod každým videem. Tak jo. Takže mějte se krásně. Upřímně vám přeji hodně radosti a harmonie a zase se brzy uvidíme. Mějte se, krásný nový rok. Nashledanou.